Oši, to bude mechanická závada na, na takzvané hydraulické spojce měníče. Kubrt by normálně pověděl, že to je dvouhmota. Štěkni, je dobrý tuarek? Je dobrý, no. To víš, že jo, vole. Co ti to nalhali, jestli se dívat, vole, na vaculíka furt. Jdeme na to. Tak nazdar, dámy a pánové. Jak začít dneska tady toto video? Spousta z vás mě píšete Instagram, na WhatsApp, do Messengeru, všude možně. Kdy bude hotový video s tuaregem? Hluši, opovím si úplně jednoduše nikdy. Dneska jsem se vydal do Olomouce a stala se mi taková nemilá záležitost, že jsem tak dojel s tuaregem zpátky. Vezmeme si chytrou krabičku, dáme to do zásuvky OBD a podíváme se, jestli si potvrdím ty svoje nejhorší domněnky nebo ne. Vítám vás dneska u takového videa, který jsem vůbec nemusel teďka natočit. Nemusel jsem ukázat to, že tuareg nejede. Ano, nejede. A nebo nejede tak, jak má. Ale prostě asi jste si zvykli u mě na tom kanále, že povím všechno na plnou hubu a tak, tak to má být. Mnohdy se to setká s úspěchem, mnohdy s neúspěchem, ale mrkněte se na celý video. Jdeme na to. Takže pro celou takovou základní diagnostiku hnedka než to pro zítra na dílnu použijeme tady tuto záležitost Sixtol SX5 od Toria Cars, a co jsme dostali jako sponzorským darem, když jsme teda jednu dali do soutěže. Co vyčte, to vyčte, pak se podíváme na počítač podle těch kódů, co by to mělo být, každopádně na počítač, dneska se vždycky podívá, že hnedka on to napíše tady vlastně, co to je za závadu. Já tuším, která to bude závada, ale pojďme si to potvrdit společně. Ono, když to všechno nejde v ten den, když jsi na všechno nasranej, ještě něco prostě úplně hrozně vadí, něco tě hrozně rozčilí, tak jsou tady spousta věcí, co tě asi udá náladu, dobrou, lepší náladu, což je tady ten trouba, který tady prostě lídá, no. Akorát, že nerozumím vůbec ničemu, že? Je tuarek dobrý? Štěkni, jestli je dobrý. Štěkni, je dobrý tuarek? Štěkni. Je dobrý, no. To víš, že jo, vole. Co ti to nalhali, nesmí se dívat, vole, na vaculíka furt. Jdeme na to. To je v prdeli den. Tak, chtěl jsem točit nějaký video o tuaregu, něco pochválného. Ty vole, no nestalo se tady tohleto dneska. Letím do Olomouce za advokátem a musím mu volat, že tam dneska nedejdu, protože v Tovačově jsem skončil. Nebudu tam nechávat, jsme tam museli odložit. Takže tak to prostě je. Kup si tuareg a bude prdel. Kup si Q7, bude prdel. Kup si cokoliv, vole, prostě velkýho. To stalo hrozně moc peněz. Dneska to stojí prostě 2 kila a bude prdel. No, tak to prostě jsou takový strasti tady s těma autama. Jde o to, že tam teďka prostě nejde dát další kvalt. To auto nechce kopnout další kvalt. Myslím si, že tam teďka aktuálně to do trojky. Chvilku to jede a teďka tady takhle to padne, jo. Jede to, je to prostě nastartovaný, je to v nějakých otáčkách, volnoběžných, já tam prostě musím teďka kopnout neutrál, motor mi nezdechne, ovšem netáhne mi automat, takže dělám se za sebe, jestli někdo jede, nejede, nechám to tady chviličku docvakat, nechám to chviličku vychladit a potom to nastartuju a jako bez problému tam ten kvalt kopnu, zatím kopnu takzvaně, protože to v tom opravdu jako kopne. A pak to asi jede 2 kilometry rovně, no. A pak si jednou nedej ve večera, takzvaně. Tak tady tolika zdechneme, necháme to tady takhle chvilku dochladit. Uvidíme taky, jestli nám vůbec funguje správně hydroměn, že tam nejsou nějaký ucpaný kanálky, jestli tam není nějaký špatný bordel, jestli to ty vole není způsobený vole nějakýmkoliv zanedbáním údržby, ale tak tu údržbu jsem nezanedbával. Teďka poslední olej se dělal se tam taky, automat se nedělal vlastně, no, na tom teďka, no, protože tam byl dobrý a fungovalo to všechno bez problému. Poslední dobu to začalo, v tom začalo trošku ťukat, já jsem tomu nedával nějak pozornosti, protože jsem se věnoval vašim autům na objednávku a věnoval jsem se všemu jinému než tady tomu to zrovna. Dívejte se na to, po 2 dnech ježdění teďka se začalo projevovat, letím, že vlkoš, troubky,
vtovačov a vtovačově prostě jedu normálně volnoběžné otáčky, 15 otáček, asi nevím, 90 a najednou prostě tak to spadne. A už to nejde, mačkám plyn. Mačkat můžeš jak chceš, nic to neudělá prostě. No, tak dneska to asi zapiju. Dneska je fakt den D, ty vole. Na to, že je teda úterý, tak jako masakra. Tak jdeme na to, zase nějaká chvilka utekla. Aspoň, že to nastartuje, jo, takže problém, závada. To by takhle nesvítilo. Teď kopanec. Je tam trošku kopanec. Kopanec taky od zadního diferáku. A jestli to pojede, uvidíme, hele. Zatím to jede, jak to jelo furt na ten... Zatím to jede furt na jeden kvalt. Možná to hodilo dvojku, trojku. A tohle člověk nepozná. No a spíš to vypadá na jedničku, tady tohleto. Tak, tady to stále vypadá akorát na jeden rychlostní stupeň. Ale musíme se dostat zpátky, já nebudu volat kvůli tomu odtahovku. Tady jsou poslední 4 km, který to musí odjet. A prostě musí. Já jsem zastavil ještě u troubek. Tak jsem s tím vlastně jel na tu jedničku tady takhle, tak jsem pěkně vypálil výfuk a vyletěli z toho všechny saze, tak bude zastavil vedle mě. Hej, to ti asi to, chytlo ti asi turbo, povídám, ne, ty vole, s turbem nic není, tady je problém akorát. Tady s tím 5-kvaltovým, tyvo, má to 6-kvaltovým opět, Tiptronikem. No. Tak, byli jsme zase krásnej asi kilometr. Ještě 2 poslední kilometry domů. Ty vole, se z toho snad zblázním z toho auta. Tak jsem ho všude chválil, tak jsem ho, ty vole, prostě měl rád. No, no. Co občas prostě stane. Musí to brát další sportovně. Na ní všem dům konec. I když skončíte v vedlejší vesnici s nepojízdným autem. No, to jsou na světě horší věci, víte? Tak zase jakože skočit zpátky do Passata, no. Necháme chviličku to odechnout a zase budeme startovat. Další asi 150. pokus. Jede to, a rana v tom byla luxusní, ale jde vidět, že tam teďka koplo kvalt. Protože tady takhle na těch 60 km hodině jsme na 15 stovkách. Ale nebudu to pokoušet. Zkusíme s tím tady ty 2 km dojet a uvidíme. Vypl jsem všechno, teďka tady se týče elektroniky, alarmu, rádia, teda ne alarmu, detektoru, radaru, rádia a všeho, protože ať si jako nevyšťavím tady z toho startování a nedobití baterku na těch 10 km, který se tady takhle s tím už teďka vydávám na tu štreku. No, víte, čím to bude hoši, to bude tou kaplinou do stěračů asi. Že jsem se omluvil dneska z toho jednání, že bych tam dojel o něco později, ale jde vidět, že se tady takhle se s tím zadrbal. Zadrbal jsem se tady s tím snad 40 minut, takže bezvadný. Ale ještě kousek a jsme tam, snad už nebudeme se startovat. Za to nezdech někde v zatáčce. A když jo, tak jo, no. A co čer nechtěl, bo to se stalo. Zrovna tady musím u místních projíždět na neutrál, protože holka se nám asi už víc jako nerozjede. Tak ještě do toho cyklista tady. Ty vole, nechci brzdit, kámo. Vole, budu muset brzdit, vole, jeď ty. Čo, jezdíte mi po nějaké závodní dráze, ne po té silnici furt, vole, tady ti šprcko jdi. No, to vyjde, hoši. Je to nechutné, ale vyjde to. Stále jedeme bez vloženého rychlostního stupně. Tak vole, teďka už akorát počkat na večer, dát si pivo, rozdělat flašku nějakého džinu nebo něco. A doufat, že to vole bude opravitelný. Tak, takhle skončil dneska můj výlet. Tak, vloženo. Já si tady jenom zapnu klíček, vypneme si rádio, který tady dneska nemusí být vůbec důležitý. Tak mělo by to být.
máme klíček, povypínáme ventilátory, protože to je blbý auto. A jdeme na to. To je starý protokol, který by to mělo komunikovat, on je takový trošku pomalejší u těch aut do roku 2006 nebo 2007. Aspoň to bylo mít zdokumentované po tady té závadě. Každopádně pak to padlo do nouze, protože tam určitě šlo hodně moc nafty. Tak, jsou tady nějaké chyby, nalezeny chyby nula. Tomio, vyndej! Čist chyby, uložené chyby, nejsou žádné chyby, stačí vám to? Tak, takhle ne teda, nastartujeme vozidlo a zkusíme si to podívat takzvaně za tepla. Dáme zpět, konec testu, ano, odpustíme test s nastartovaným autem znova. Sedí tam kontrolka motoru. Každopádně nám tam svítí hnedka automat, což vidíte tady tohleto. Teďka nám tam skočilo dokonce ještě regulace výšky podvozku. Já to normálně asi zapálím acetonem. No pozor, něco nám to našlo s nastartovaným motorem, zase nic, to je snad vtip, uložené chyby, nejsou chyby v jednotce, sporadicky který se ukáže, a pozor, regulátor sacího potrubí, to bylo jak to padalo do té nouze potom, ale vyloženě chyba toho automatu tady není, mrkneme se, poslouchejme společně. Pěkně s tím cuklo. Tak, mechanická závada, hoši. Mechanická. P2011. OK. Tady to moc nemá, tady ten chytrák, vole. Hoši, to bude mechanická závada na takzvané hydraulické spojce měniče. Kubert by normálně pověděl, že to je dvouhmota. Ale... Tiptronic budeme dělat, no. Jsi rád? Jseš rád? Jo? Tak to je paráda, pojď, tatínek je šťastné. No, ty mě vždycky tak potěšíš, ty jsi takový úplně v klidu. Ty nemusíš nic, vole, o nic se starat, vole. Žádný daně platit, vole. S Vojtkem se hádat, vole. Ty máš život, vole, on se nažereš, hodíš bobek, vole. Taťka se postará, že? Dobrý, běž, já musím pracovat.